vás zdravím u dalšího videa, je to opět stavá porna, přes vám to líbí a mě to baví, takže nebudu tady šaškovat, rovnou přejdu k věci. Mám tady teda otázku. Nazdar šéfe, jsem s přítelkyní už 2 roky, oba jsme byli zapáleni do cvičení a já se rozhodl nachystat se letos na podzim na první závody. To je hezký. A ona na to poslední dobou dost kašle. Jídlo nedrží, do gymu taky moc nechodí a víkendy kalí s kámoškama. Přijde mi, že to je celý do prdele. Jaký na to máš názor? Názor, vole. Jako do prdele to jde, jo, prostě do prdele to jde, protože jsi byl na něco zvyklej. Víš, byl jsi zvyklej na to, že ona to dělá jakoby s tebou, jo, že jste v tom dva prostě, že vás to spojuje. Jo, nějaká ta činnost vás spojuje, prostě, že máte společný zájem, což je jakoby podle mě, ne že jako úplně to hlavní, ale je to pro ně dost důležitý prostě, nebo minimálně, aby to jako chápala. A když se vezmu jakoby ze svého pohledu, jo, kdyby se mi tohle dělo, měl bych burku prostě 2 roky a pak ona najednou jí přeplo, ještě kdybych se chystal na první závody, vím, jaký to je, ty vole. Jo, prostě stres, že to bude špatný, že prostě... Jo, že to nedopadne dobře, plus navíc je to náročný samozřejmě na psychiku, i fyzicky je to náročný, seš unavený, jo, často bez nálady. Takže jako rozumím ti, jo, a teď mít doma tohle, když jsi byl zvyklý na něco, že prostě ona to držá s tebou ten režim a teď najednou prostě, vole, úplně opak toho, co ty asi zřejmě chceš, nebo co bych chtěl já teda. Já potřebuji taky, jako přítelkyni, tak potřebuji prostě, aby držela režim, aby prostě chodila do gymu, jo, nebo prostě minimálně, aby to chápala, jo, a hlavně, aby nekalila, ty vole, mě se to úplně hnusí, jako ožralá paní, ty vole, to je nejhnusnější věc na světě, opravdu, jo, ty seš doma třeba, nebo já jsem jako doma pořád, jo, a nedokážu si představit, že prostě čekal na frajerku, a ještě jde domů, vole, a už bych viděl, že bude nakulená, vole, že tam bude válet po chodbě, poblitá, pochcaná a tak dále, nevím, ty vole, jo, každý to znaší jinak ten chlast, ale prostě, když to přepískne, tak je to prostě hnus, vole, jo. Takže co, jako, co tam chceš jako řešit? Jo? Co tam prostě chceš řešit? Jediný co, tak prostě jí to říct, vole. Když jí řekl, hele, zlatíčko, miláčku, vadí mi prostě, že, vole, se na to sereš. Jo? Pro mě je to, já bych řekl, beru to za sebe. Jo? Pro mě je to můj život, vole, prostě. Jo? Cvičení, kulturistika, závody, sypačka a tak dále. Je to můj život, vole. Jo? A pokud ty chceš fungovat takhle, jakože spíš nefungovat teda, jo, že prostě, vole, měli jsme to zajetý společně. Mě by nevadilo, že nechodí do gymu, že nedrží jídlo, to by mi vůbec nevadilo. Vadily by mě ty víkendy prokalený, jo, ještě s kámoškama, to je vždycky takový to, vole, jo, zlato, já jdu s kámoškama, jo, byla jsem s kámoškou, jo, odepíše ti po 6 hodinách a tak dále, jo, takže byla jsem s kámoškou, vole, nebo s kámoškama, a pak přijde ještě vylitá domů, no tak to je tragédie prostě, vole, jo, to jako, říkám, já bych jí prostě řekl, že se mi to prostě nelíbí, ať si rozmyslí, co je první priorita, jestli já, nebo víkendy, kalení s kámoškama, jo, to by mi jako fakt vadilo, vole, jo, a ještě jakoby, já jsem prostě zvyklý na to, jako já chápu, že se spolu třeba 2 roky, takže prostě to, ale si chodí každý víkend kalit, jo, tak je to prostě divný, vole. Asi má zřejmě nějaký problém. Je možný, že ten problém seš ty, víš? Je to možný, že prostě se soustředíš hlavně teď na sebe, dáváš tomu maximum, jo. Ono je těžký s někým vydržet, když se jako chystá na závody, jo. Vím to od sebe, vím to od přítelkyně, jo. A je to prostě těžký, vole. Takže, jako rozumím, jako pochopil bych, kdyby ona prostě utíkala jako od toho režimu tvýho, ale zase takhle, jako mi to přijde jako nesmysl. Jo, takže bych si s ním promluvil, že bych jí, hele, zlato, vole, vyber si, prostě buď budeš chodit kalit víkendy a já budu, vole, sedět doma sám jak pičus a nebo prostě, vole, se na to vysereme, jo, půjdeme každý po svojí ose, takzvaně. A tak, jo, jako tady není co řešit. Já už prostě jsem v takovém stádiu, vole, beru to podle sebe. Já už jsem v takovém stádiu, v takovém bodě, že prostě bych to absolutně neřešil, prostě nechtěl bych to řešit, tohleto, vole. Prostě něco jsme měli zajetýho, ty, vole, jsi se na to vysrala, ty, vole, předvádíš to, co předvádíš, prostě mluvím o těch víkendech prokalených, jo, mě nevadí, když přítelkyně nedrží režim, nechodí do gymu, mě by to vůbec nevadilo, jo, jsem s tím OK. Nestare se do mě, vole, ale děje si, co chceš, ale aby si lila o víkendech s kámoškama, tak to by mi fakt jako sralo, jo. Takže
Říkám, jo, buď a nebo, vole, ať se vybere prostě, jo. Mě vadí prostě, mě extrémně vadí, vole, že, když jako vožralá ženská, ty vole, to mě fakt jako extrémně vadí, ty vole, to mě opět triggeruje, ty vole. Jo, fakt mi to vadí, ty vole, vadí mi to i u chlapů, jo. Vadí mi to. Já jsem vyhazoval na dveřích v mládí a prostě vadí mi, extrémně mi vadí jako vožralí lidi, ty vole. Fakt. Já vidím vožralýho člověka a normálně úplně ve mně to pění, vole, byl bych schopný do něj naskočit. Jo, takže samozřejmě ženský bych nenaskočil, jo, protože jsem jako uvažu, jsem schopný jako přemýšlet, ale prostě říkám, vadí mi to, jo, a nechtěl bych to doma, ty vole. A je to taky nějaká známka prostě, vole, inteligence, jo, nevím, kolik vám je, předpokládám, že už asi, vole, nebudete, nebo je vám 20, jo, tak předpokládám, že jste třeba starší nebo třeba v mém věku, jo, tak prostě bych to netoleroval, ty vole, prostě co to je do prdele, chovej se úměrně svému věku, ty vole. Jo, tahle ti na 30, vole, tak se kurva prober, ty vole, jo. Víš, já to beru jako prostě, vole, zajetý nějaký věci, ty vole, když si vezmu třeba, že jo, mě je 27, ty vole, jo, a máma mě měla v 19, ty vole. Jo, teď si vezmu, že prostě v 27, já bych měl 8letý dítě, ty vole, jo, a teď bych předváděl takovýhle hovna. Jako, že bych chodil kalit víkendy a tohle, ty vole, s kámoškama, piče, vole, já nevím, vole, mi to přijde zvláštní, prostě. Jo, ještě jako vždycky, vole, prostě ta kunda jako nejde jen tak kalit, ty vole, nejde prostě. Jo, to je taky to zlato, no, já si jdu zatancovat, jo, jdu si zatancovat do klubu a tohle, vole, jo, full face make-up, ty vole, vystrčený kozy, vole, jo, vyzývavý outfit, jdu si jenom zatancovat, zlato fakt, jdu si jenom zatancovat, se strašně vole natancovala, víš? Takže tady to, vole, to známe tadyhle ty věci, jo? Takže to je tak. Říkám, zkus to s ním probrat prostě, uvidíš, co ti řekne, jo, anebo bych to prostě rozpustil. Jo, rozpustíme tu sešlost, vole, půjdeš si po svých kalících víkendech s kámoškama a já se budu chystat, vole, na závody, budu makat na sobě, vole, a půjdu si za něčím, jo. Neříkám, že závody jsou středovod vesmíru, nebo prostě chystat se na závody, jo, ale je to něco prostě, co ti posune mentálně i fyzicky, a dá se z toho nějakým způsobem těžit. Rozhodně se z toho dá víc těžit, než z toho, když chodíš chlastat víkendy, vole. Jo, to asi tak, jako. Takže to je ode mě, doufám, že se vám video líbilo a mějte se hezky. Čus. Není to tam vidět, ty paže vůbec. Malý paže.